Teď tě vítám. Dneska tady bude video, kde budu ukazovat moje zkušenosti a jak to dělám s okůrkama, hadovkama, mini hadovkama, svačinkama. A člověk se furt učí. Trošku jsem si to upgradenul. Já tady měl takovou provizorně, jsem tady měl pěknou tyčku. Ale okurky rostou jako blázen, tak musíme už je vyvázat. A pro vás je nevyvazuju, protože aplikuju takový, říká se tomu, nekonečný růst, kdy vlastně ta okurka se vám popíná po nějakém provázku a vy holíte dolejšek a ona roste furt nahoru. Takže vy musíte nějakým způsobem si držet, jak bych to řekl, tu rostlinu na nějakým nezahuštěně, jakoby jedete to na jeden hlavní výhon, nebo jako jeden terminál, když to bylo třeba do stromku, jo. S tím, že samozřejmě občas, když máte prostor, občas, když máte prostě prostor, tak to můžete nechat rozjet jinak. To záleží vždycky na vašich podmínkách. Každý má podmínky jiný a každý má podmínky specifické, jak já říkám. No, takže viděli jste to, mám vyvázanou okurku a už nepotřebuje žádnou podpěru. S tím, že ty uponky si to tady obalí. Udělal jsem si kafe, aby mi to líp mluvilo. Bibina mě tady hlídá. Takže před 14 dněma jsem tady vysadil tady ty rubované okurky. Mám tady i ty druhy zase ukázaný, kdyby to někoho zajímalo. A teď vám řeknu jednu věc. 14 dní jsem tady nedal kapku vody. Od té doby, jo? Tenkrát jsem to zalil pořádně, prolil a od té doby jsem to nezalýval. Mám tady speciální trošku vyšený záhon udělaný. Udělal jsem si ho sám, je to zase experiment. Kdykoliv ten záhon můžu takzvaně propíchnout, jo? Ale furt je ta zem naprosto perfektní, jo? Takže se na to koukneme. Pak tady mám další věc, ukážu vám ten nekonečný růst, už jsem nějakým způsobem ukázal. Prostřihávání a žloutnutí plodů, to jsou asi takové věci, které hodně lidi zajímají, takže se na to jdeme kouknout. Tady žloutnutí plodů a prostřihávání asi taky nějaký bude. Zásady pěstování okurek. Je to zase o tom, když pochopíte, jak ta okurka funguje, automaticky vám to bude fungovat všechno, vy to tomu přizpůsobíte a budete nosit plný hrstě. A to nejenom v nějakém červenci, srpnu, kdy je nosí každý, ale už teďkon na začátku června, kdy ještě opravdu okurka v obchodě bude stát 10, 12, 15 korun, nevím. Tak, okurka, co potřebuje? Nemá moc ráda průvan, má ráda dobře prohnojenou, lehce navlhčenou půdu a má ráda slunce. Teplota ideální, 28, 25 stupňů, to si chrochtá, všechno vyšší, už svěsí listy a už se víceméně brání. Nemá ráda, aby v noci nějakým způsobem poklesla teplota výrazně. Proto okurky, to je jeden z důvodů, proč roubujeme okurky. Ta podnož to nějakým způsobem vyrovnává a vylepšuje. Je moc dobrý vědět, na jaký podnoži to máte naroubovaný, potom si o té podnoži něco zjistit, abyste věděli, že jste si nekoupili jenom podnož, která vám vlastně... No, lidově řečeno, podnož je druhu jako automobilu a každý auto jinak jede. Některý auto je velký, to znamená vám tlačí do plodů, některý auto je třeba menší, ale zase odolnější. Jo? Takhle to berte. Takže záleží, jakou tu podnož máte. Pokud máte podnož takovou univerzální, japonskou, tak ona daleko dojede, hodně vydrží, málo žere a hodně plodí. My okurky opravdu milujeme, mám tady opravdu několik druhů, s tím, že některý jsou salátový, to jsou takový ty větší, jsou taky třeba, a zbytek jsou opravdu ty svačinky, vzal jsem si několik druhů, jednak ty, co mám vyzkoušený z Loňska, a plus tady mám nějaký test letošních
který jsem nikdy neskoušel a který vypadají v pohodě. Prostě zase hledám něco takového, rozumíte, aby to bylo co nejvíc muziky, co nejvíc práce. A jdem se na to mrknout. Hlavně jde o ten začátek toho pěstování. Viděli jste, jsem si to tady teď vyvázal, ty okurky už mají třeba 1,20 m, 1,50 m i některý. Je to na stejný podnoži, dával jsem to na Bolta 2, s tím, že ten Bolt 2 je dobrý z mýho pohledu, hlavně z toho důvodu, že hodně vyrovnává klesání té teploty, což u mě na Šumavě, na to kladu důraz, to je to nejdůležitější. To znamená, že tyhle okurky mi začnou dřív plodit a budou i díl plodit. Jdeme se na to mrknout. Co se stane s okurkou? Tady mám třeba jednu velkou, vzrostlou okurku. Vidíte to, začíná jí výjíždět boční odrosty, nebo obrosty, závistky, podpažďáky, jak chcete. A jsme u toho. Tohle stejně jako s rybářema, s myslivcema. Nikdo se nedokáže domluvit, jak to střihat. Každý to střihá jinak, nebo je třeba 10 způsobů, jak to střihá. Já to střihám úplně jednoduše. Zásada je, aby to ta rostlina vydržela, udržela. Potom, co se vám stane? Za každým listem vám vyjede okurka. Vidíte to? Za každým listem vyjede okurka. Když je samosprašná, nebo se sama opiluje, tak vám takhle vyjede plod. Tak potom je čistě jenom na vás, jestli tenhle boční obrost si necháte, protože zase jsou zastánci, že ustřihnou to za prvním listem, to znamená, že vám vyjede za lístek, list a jedna okurka za druhým listem, anebo to klidně nechají a rozjedou to také do boku. Jo? Já to zatím nechám. Proč? Protože tady mám místo. Jakmile tahle okurka začne nějakým způsobem moc zabírat, moc rozrůstat, utlačovat ostatní, tak ji prostě prostřihám, ale teďkon ji nechám bejt, ať si jede svůj život. Možná ji ustřihnu na dva listy, jo? Aby se to takhle svěsilo a ty okurky zůstanou. Hele, to jsou nějaký nový okurky, nemám vyzkoušený. Já jim říkám formule, a oni to jsou formule. jak to má? 16x46 cm. To nejsou tak malý. Uvidíme. Roste to zatím teda krásně. Kolik jich tady máme? Ale mám tady dvě na zkoušku. Tahle a tahle. Tahle roste teda víc. Dobroš. Takže to je nějaká ukázka střihu. Protože opravdu záleží i na tom druhu té okurky. Koukněte sem. Tady máte třeba minisprint. Mám z loňska vyzkoušeno pecková okurka, co se týká chuti. Ta se chová úplně jinak. Jo? Vidíte to? Hrozně krátký ty zálisky, když se kouknete, ty zálisky mají třeba 6 cm. Když to u té formule tady vedle, ten zálistek do prvního listu má 12 cm. Jo? Takže zase je to strašně důležitý si vybírat ty okurky. Já, upřímně řečeno, já dost obdivuju lidi, kteří přijdou někam a koupí si prostě jenom, že chtějí rubovanou okurku a opravdu aspoň hlejte se, potřebujete vědět aspoň tohle. Potřebujete aspoň vědět, jak ta okurka je velká. Jo, opravdu. To je aspoň podstatný. A ta podnož. Když už za to vyhazujete peníze, tak si nekupujte prostě, jak já říkám, saladinky na fikoliste. Jo. To jsou saladinky, jsou, hele, neodsuzu, naprosto neodsuzu, jsou to oblíbený, strašně okurky. Lidi je strašně pěstují a lidi je z hranice strašně roubují. Víte proč? Protože se roubují dobře. Ona se chytne úplně všechno, saladinka. Jo. Jsou to takový ty vubruský okurky, mají třeba, já jsem je taky u mě pěstoval, letos jsem je úplně vypustil asi, myslím, že žádnou nemám. A z toho důvodu, že no, je jako super, že okurka má kilo a půl, ale potom, no, prostě nejsou tak chutný, no. Lidově řečeno. Ale proti gustu žádný, když putá, takzvaně. Takže radši se specializuju na sladký, míň pecek a takový ty, který mají míň toho vnitřku, nebo jak to říct, jo? Tak, teď se jdeme kouknout na žloutnutí plodů, prosím vás. Tady přesně, hele, tady teď vidíte, kolik tady je nasazených plodů, to je úplně neuvěřitelný. A co to je? To je taky ta formule.
Tak jo. Tak a tady máme snack F1 a koukejte, žloutnutí plodu. Vidíte to? Druhý plod. Tady zažloutne další plod, to je 100%. A ptáte se mi na to, co s tím máte dělat. A teď se, hele, víte, vidíte, to mám tady 8 nebo 9 okurek a dělá to jenom tahle jedna. Proč to dělá tahle jedna? A je to o tom, musíte pochopit systém ty okurky. A teď je to zase prosím vás příklad, že beru, že ta okurka není ničím napadená, není přelejvaná, nemá stresy, rozumíme si. Prostě tahle okurka má perfektní podmínky z mýho pohledu, protože ostatní jsou úplně v lati. A přesto jí zažloutlávají plody. Tak. Jo, takže proč? Proč to udělala? No, je to z toho důvodu, že vyrazila plody opravdu brzo a žene ty plody. Jo. Když ustřihnu tenhle plod, když vám takhle začínají žloutnout plody a víte, že ta okurka je v pohodě, tak jedinou věc, prostě se to stává, jo? A vlastně věc, kterou ty okurce pomůžete, je, že necháte listovou plochu a odstraníte plody. A ta okurka to vlastně dělá za vás, jo, jestli si rozumíme. Ona si prostě řekne, tady totiž už byla jedna okurka, to jsme sklidili asi včera, a takže tahle už vyhnala, tady to už je druhá okurka. Tahle už je normálně ve sklizni, takže co můžu udělat? Tyhle žlutý plody samozřejmě všechny otrhám, to je jasný, a plus utrhnu třeba 6 plodů od spoda, anebo různě protrhám, aby ta okurka najela listovou plochu. A potom už to žloutnutí plodů nebude. Ale prosím vás, tohle je v případě, že to nemá nějaký důsledek a tyhle důsledky jsou. Okurka je trvale přemokřená, okurka má nedostatek živin, okurka má nějaký breberky, jak já si budu říkám, takže si to prohlídneme, tady není nikdy nic, jo. Nikde tady není brouček. Co dalšího? No a říkám, potom je tu ta listová plocha. No. Vy potřebujete prostě velkou listovou plochu, která je uměrná těm plodům. Takže pokud se vám tohle stane, když okurka začíná plodit, tak je opravdu lepší ostřihat ty plody, ať malý nebo velký, protože tady ty plody se dají už normálně jíst. To jo, když přijdu semhle, hlejte, a tady ta okurka by mi začaly žloutnout plody, tady u té okurky, tak úplně na pohodu prostřihám 5 těchto malých plodů, z toho udělám mini porci salátu. Bude to k jídlu, fakt, že to bude k jídlu, dokonce to bude extrémně sladký, ty okurky budou extrémně dobrý. Jo. No ale odstraním to žloutnutí plodů. No a když to není tady to, tak potom to má opravdu ty příčiny, co jsem říkal. Přelejvání, nedostatek živin, něco u kořenů, to znamená, můžou tady být nějaký larvy, něčeho, co užírají kořeny, já nevím, lalonokosec, jo, tohle si všechno musíte zjistit. A potom to samozřejmě taky může být tou okurkou, jo, protože, jak bych to řekl, nezřídka, kdy se vám stane, že si ze zahradnictví dotáhnete breberky, plísně, nemoci z toho zahradnictví. Zahradnictví se víceméně stříká o stopéro. A když vy přijdete a koupíte v takovou tu blbou dobu, že ten postřik končí a zrovna se to nakazený, tak si to dotáhnete domů. Jo. A nic. Doteďka jsem to nezalil a doteďka jsem to ničím nepohnojil. Když se kouknete na to video, tak jsem si sem dal svůj kompost lepičí. To je jediný hnojivo, co jsem sem narval. Já každou tu okurku přihnojím. Vysvětlím teď, čím. První, co tam dám, tak jsou zase 3 kuličky vápníku nebo 4, to je jedno. Nemůžete to přehnojit víceméně, jo, takže v pohodě. Pak tu mám další věc. Ten hnojík samotný, což je to červí hnojivo, nebo jak to nazvat, tak vidíte to, když si jim takhle zaklepu, tak se nahoře objevují takové šupinky. A to jsou ty svlečky, jo, to znamená, ten brouk se nějakým způsobem slíká, ona se tam rozdrtí a je to v tom hnojivu. Ale je to v tom hnojivu v nějakým malým poměru. Ty svlečky obsahují ten chytin nebo chynin. Já vím, že zase dostanou drť, jo, a je to chytin, by to měl být. Schválně jsem se trefil, jo. Ten chytin odpuzuje prostě víceméně všechny brouky. Takže mšice, já nevím, svilušky, blá, blá, blá. Pozor, ale mělo by se to používat preventivně.
To znamená, že když to máte napadený, tak už nechci říct pozdě, asi to zabere a nebude to tak ostrý a nebude to tak účinný. Takže daleko lepší je už teď ze začátku to přihnojovat a používat ty svlečky. Oni ty svlečky mají potom ještě solo, takhle. A je to fakt jako docela drahý, no. To jako nebudu lhát, ale víte, lidi se mě na to ptají, proč to používám nebo jaký s tím mám výsledky. Výsledky s tím nemám žádný, protože to testuju první sezónu. Ale vysvětlete mi, co na tom může být špatného. Můj selský rozum prostě říká, že i kdyby tohle nemělo nějakou velkou účinnost, jo, 100%, i kdyby to mělo 30% účinnost, tak já místo třeba 5 postřiků, který bych tady za rok dal na svilušku nebo na mšici, tak dám jenom 3. A prostě za mě je to perfektní přidaná hodnota tady toho výrobku. Rozumíte? Já nečekám, že to bude mít 100% účinnost. Já si myslím, že to minimálně pomůže té rostlině. Pomůže, aby byla prostě fit, aby byla sportovec, jo? Aby se prostě měla dobře. Takže tak jako tak si myslím, že to nejsou prostě vyhozený prachy. Jo, vidíte to, že to jsou vysloveně, jakoby, já nevím, jak to nazvat, no. Jako popcornový krunýřky. Jo, jsou to prostě takový strašně. Takže tady s tím, opravdu jako ze šafránu, jednak je to drahý a jednak nemá smysl tam toho dávat víceméně moc. Takže když tam, helejte se, ti dej rostlině, toho dám tolikle, tolikle si myslím, tak je to akorát. Protože já to budu aplikovat s tím hnojíkem, zároveň ten hnojík taky ty svlečky nějaký obsahuje, ale ne moc. A kolik tam toho budu dávat? Těch sleček jste viděli, kolik tam toho dám? Tady jenom fakt opravdu jako šafránu, takhle jakoby dvě špetky. A toho hnojíku, zase nějak jsem si to vyčetl, nemám s tím zkušenosti, ale celkově by se tam měla dát polívková lžíce, nebo dvě polívkové lžíce za život té okurky. Což je strašně málo, jo, když to takhle vezmete. Takže udělám to obdobně, dám tam zase špetku, takhle, a tím pádem přidám hnojivo a přidám i ty svlečky. Rozumíme si, jo? Je tam. Takže tahle okurka se bude mít jako prase v žitě, vemte si to, ona má kompost. Teď jsem mi tam přidal nějaký další hnojivo, který se bude rozkládat, ale až při zálivce. A zálivka tady nevím, kdy přijde, no. Zatím, hledajte, koukejte na to, jak je ta zem. Krásná. 3 cm pod tím je takhle vlhká. Takže já jsem strašně spokojený s tím vyčištěným záhonem zatím. No a co, až to začne být suchý, prostě já zase, rubovaná okurka je schopná mít 2-metrový kořeny. Jo, takže ona si pro vodu šahne, jestli je voda dolejc, tak ona si pro ní šahne. Já to prostě budu zkoušet do nějakých jakoby, ostrých mezí, co to vydrží. Mě by se, víte, co by se mi strašně líbilo? Kdybych ten záhon třeba zalil 5x za sezónu, no to by byla pecka, ne? To by bylo něco neskutečného. To bych si nechal patentovat, smazal by všechny videa a každý, kdo by to rozšiřoval, tak by viděl. Ne, to by bylo jako mazec. Jo? No nic, takže jsme to zase pohnojili. Hejte se, mám tady mravence. A ty mravence by to mělo taky odpuzovat, jo? Jako mě ty mravenci nevadí, jako co se týká, jako by, tak tam hodím, no, uvidíme, jestli mravenci, protože já jsem si taky říkal, ty svlečky jsou vlastně krunýři nějakých brouků. A ty konci představte, že jste nějaký hmyz a jdete a říkáte, ty bláho, samej krunýř, všude krunýř, kam se podívám, tady bude strašně predátorů, protože kde je hodně brouků, jsou přece od přírody potom třeba ptáci, který ty brouky žerou, rozumě. Takže tady vzniká automaticky panika, že cokoliv a kdokoliv sem co přinese, nebo tady chce naklást vajíčka, tak si řekne, bude tady hodně predátorů, anebo tady je velká konkurence a nebude tady potrava, jo? Tak, nic, tímhle to nějak ukončím, zase video 5hodinový. Doufám, že vám to nějak jakoby pomohlo. Určitě za nějakou dobu těm okurkám přistřihneme křidílka, určitě o tom dáme video. No nic, mějte se hezky, já to tady jdu pohnojíkovat a jdeme na další projekt a ten další projekt, tak se jmenuje.
Ten další projekt se jmenuje Výsadba, protože zase jdu něco vysejt. Ne, aby se měli co sklízet na podzim. Mějte se hezky, třeba ke dlubny. Okurkám zdar a konečně bude dost okurek. Okurkový salát, ježiš, já jsem tak těším. No, vidíte, to šup, hnojí. Tenhle ten pitlík si myslím, že mi vydrží na celou sezónu toho vápníku. Tak jo, mějte se hezky.